Ahoj, jmenuji se Martin a rád bych tě pozval na náš kurz programování her v Unity pro začátečníky. Pokud tě někdy napadlo, že bys chtěl vytvořit vlastní počítačovou nebo mobilní hru, tohle je přesně místo, kde začít. Hlavním nástrojem, se kterým budeme pracovat, je Unity. To je program, který používají i profesionální vývojáři her po celém světě. V Unity se dají tvořit 2D i 3D hry a dokonce i hry pro mobil. A přesně to si na kurzu vyzkoušíme. Zároveň se naučíme úplné základy programování v jazyce C#, který budeme pro tvorbu her potřebovat. Neboj, začneme od úplného začátku, žádné předchozí zkušenosti nejsou potřeba. Vše si vysvětlíme hezky, krok po kroku. Během kurzu si vytvoříš vlastní 2D hru a později si zkusíme i základy 3D hry, kde si vytvoříš prostředí, přidáš postavy a naučíš se je ovládat. Uvidíš, že programování může být zábava, když napíšeš pár řádků kódu a postava se začne hýbat podle tvých pravidel. Celý kurz je vedený prakticky. Hned od začátku budeš tvořit, zkoušet a testovat vlastní nápady. A jestli máš nápad na vlastní hru, pomůžeme ti ji rozjet. Takže jestli tě baví hry, chceš pochopit, jak fungují a hlavně si vytvořit něco vlastního, přihlás se. Těšíme se na tebe.